Zjistě to dostočit. Já se dám. To samý. Dobře, já si asi jedno dáme. Jo, vidíte, že všechno kromě ty vody. To tady dobrý. Zaplatíme. Koho? Zdravím Mary. Přitali jste dohromady, jak jdou chlapky, jak se neznáte. No. Kdo začne? No, určitě. No. Ještě se tím, se potím. 305. Jo, říkajte, málo, bude